Evi, dneska se společně setkáváme v rámci představení muzikálu The Bodyguard. Přiblížila bys toho i našim fanouškům? Tak já doufám, že neexistuje vlastně člověk, který by neznal Bodyguarda nebo Osobního strážce. Je to film, na kterým jsme vyrostli snad úplně všichni. Je teda pravda, že jsem potkala jednou 20-letého člověka, který nevěděl ani, kdo je Whitney Houston. Ale já jsem strašně ráda, že tenhle ten ikonický, legendární film se vlastně předělal na prkna divadelní, protože si myslím, že to je tak trošku sen každé zpěvačky si zahrát celosvětovou hvězdu, což teď se mi to vlastně plní, takže za to jsem velmi ráda. Sama jste právě zmínila, že se jedná o světový titul. Není to pro vás do jisté míry třeba trošku stresující, protože přece jenom je to velký dílo? No tak ono, celá moje práce je dost stresující. Jako nic z toho, co dělám, není vlastně nestresující. A myslím si, že pokud člověk dělá svoji práci naplno a chce odvést co nejlepší výkon, tak to vždycky trošku stresující bude. Tak samozřejmě já se trošičku obávám toho, že lidi budou srovnávat naše výkony s Whitney Houston, což je vlastně jako nesrovnatelné, protože ani jedna z nás nejsme Whitney Houston, nikdo není Whitney Houston a zároveň my nehrajeme Whitney Houston. My akorát prostě zpíváme její písničky a hrajeme tu Rachel. Já si myslím, že to bude dobrý. Ještě, když do toho člověk dá maximum, tak se pak za sebe nemusí stydět. V rámci toho představení dneska tady zaznělo, že každý herec hraje tak trošku sám sebe. Vidíte se v té roli? Tak jsem zpěvačka a jsem máma, takže trošku jo. Zahrajete si po boku Hynka Čermáka. Je to vaše první spolupráce? Je to naše první spolupráce a je to krásná spolupráce a já se na to strašně těším. Tohle je vlastně fantastický na tom divadle, že člověk něco naskouší a pak to nějakou dobu hraje. Takže to není film, že bychom si na sebe zvykli a pak bychom se rozloučili. A já se na to vlastně hrozně těším. Fakt to bude moc hezký. Já si myslím, že si diváci odnesou přesně to, pro co si přijdou. Hynek v tom snímku nebo v tom muzikálu stvární roli osobního strážce. Oskytla jste se i třeba vy někdy v roli v situaci, že byste toho osobního strážce vlastně ocenila v osobním životě? Já jsem několikrát měla bodyguarda na některých akcích a byla jsem ráda za to, že tam jsou a ty víc nebezpečné věci, co by se třeba dali přiblížit tomuto příběhu, ve kterém hrajeme ty hlavní role s Hynkem, tak to jsem se rozhodla do médií vůbec nezřejmovat, protože nechci, aby to nikdo rozmásl. Rozumím. Ten muzikál má jít ven na jaře tohoto roku, kde vlastně vy ostatně i startujete vaše turné. Nebojíte se toho, že to nebudete zvládat, protože zároveň jste maminka na plný úvazek, tak... Já vůbec nemám v hlavě takové obavy. Já dělám svoji práci s láskou, a dávám do toho všechno, co můžu a je to moje práce. Kdybych se bála, že to nebudu zvládat, tak do toho nejdu. Už jste dvojnásobná maminka. Můžete vlastně porovnat tím pádem to dětství obou synků? Vidíte mezi nimi nějaký rozdíly? Tak jeden má 5 roku a jeden má 5 měsíců, takže to je velký rozdíl. A no, spíš vidím, jak mají spoustu společných věcí na to, že jsou vlastně jako... mají každý z nich jiného tatínka, tak mají spoustu společných věcí. A myslím si, že to budou, už teď jsou teda, ale až budou starší, tak to budou dvě úžasné lidské osoby na tomto světě. Prozradíte nějaký další projekty, co plánujete na tady ten rok? Zatím neplánuju vůbec nic. Přišly nějaké nabídky, ale já si myslím, že teď to stačí, protože tohle je samozřejmě role, pro kterou já jsem, vlastně to říká i ta Rachel v tom muzikále, že na tohle jsem dřela celý svůj život, takže pro tuhle roli já jsem vlastně taky dřela celý svůj život, tomu se chci věnovat na 100% svému turné, protože mám ráda hudbu, jsem ráda, že jsem se tomu vrátila, pak točím seriál Zoo, no a hlavně si chci užívat svého osobního života. Když zůstaneme jenom u toho turné, vy jste se vlastně nadělala k 30. narozeninám. Ano. Jak dlouho ta myšlenka panovala? Už jste nad tím přemýšlela delší dobu, nebo prostě k 30. tak si nadělím turné? Já jsem upřímně ani nevěděla, že mě bude 30. Mně to nedošlo. Já jsem se totiž zasekla někdy ve 22 letech a tam jsem si totiž pamatuju, že v ten den, když mi bylo 22, jsem si říkala, že už nebudu starší nikdy a tam jsem se nějak jako zasekla. A když jsme měli vánoční koncert, když jsme plánovali s kapelou, tak nějak jako mýho kytaristu napadlo, hele, proč si vlastně neudělat jako malou lucernu. No, já jsem si říkala, to já se bojím, že tam nikdo nepřijde, to je jako moc velký prostor na mě. No a pak jsme najednou jako přišla myšlenka, prostě pojďme teda udělat turné. A ono se to fakt jako hezky prodává a lidi jsou fakt jako nadšení, tak jsem si říkala, tyjo, to je vlastně obrovský dárek, tak třeba k těm 30. Ale ono těch dárků vlastně bude mnohem víc, protože už tenhle ten bodyguard je obrovský dárek. A jako myslím, co se týče toho pracovního,
života, tak jsem si říkala, tak včera Farná taky říkala, že si 30. dá O2 arénu, tak já si dám prostě turné. Vy jste říkala, že jste se zasekla někdy ve 22 letech, ale je pravda, že několik let vypadáte stejně a prostě nestárnete. Jak to děláte? Tak jsem se zasekla ve 22 letech. To nevím, jestli teda úplně nestárnu, ale já nevím. Jako teďka jsem měla koncert a přišla se mnou maminka nějaké holky, co tam byla na tom koncertě a říkala, že je ve mně úžasná hravost a jako takové dítě pořád, ať si ho nikým nenechám vzít. Tak jsem se rozhodla, že si ho nikdy nenechám vzít.